Pst, děti, už ani muk začíná legenda o Johánkovi. Náš příběh začíná v době, kdy za chvíli usedne na český trůn náš král Karel IV. Sto kilometrů od Prahy se zatím stala zdánlivě obyčejná věc. Pojď nožky, máš utáhané. Den byl tak obci těžký, Pamuk se narodil malý chlapeček, dostal jméno Jan. V plátku od macešky. Už od kolébky neustále slyšel. Johánku, už ani muk, koukej spinka. Pšt. Z Johánka vyrostl hodný kluk. A protože tenkrát ještě nebyl Facebook, trávili kluci většinu času hraním her venku. Dej mi to, hoď mi to, prosím. Pozor, to neskutálí. Ale nejraději si Johánek hrál na tichou poštu. Čase, pase, hlase, zase, prase, je prase. Kde se to vzalo? Ahoj, kluci. Pomoc, mami, tati, věku se objevilo mluvící prase. Tiše, Johánku, jdeš pozdě k obědu, už ani muk. Johánek vyrostl v pořádného muže. Na studii Johánek odcestoval až do daleké Itálie. Na univerzitě potkává i starého, dobrého kamaráda z mládí. Jupí, mám to za jedno, a co ty, vepříku? Za tři prej píšu jako prase. Johánek vystřídal mnoho povolání. Měl na starosti oltář v kostele, dělal i advokáta nebo byl notářem. Notářem, to si zpíval noty. Ale ne, notář sepisoval různé listiny, třeba i pro krále. Jak Johánek vstárl, všímal si, že naše království nevzkvétá. Na trůn usedá syn Karla IV., Václav IV. Johánek se stal pravou rukou pražského arcibiskupa a tím se přiblížil k samotnému králi a k jeho manželce, která mu svěřuje svá tajemství. Pš, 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 pš. Ale Johánku, nikomu ani muk. Nebojte se, umím mlčet. Král však tajemství chtěl znát. Řekni mi to. Ne, neřeknu. Řekni mi to. Ne, budu mlčet jako ryba. Aby se s rybami brzo nepotkal. Stráže, nechce mluvit, namučit vlastní. Však ty nám ještě zaspíváš. Zaspívám rád, můj nejoblíbenější zpěvák je Petr Muk. Tajemství však neprozradil. Mučení ale nepřežil a tak si odnesl tajemství až do hrobu. Zbavte se toho těla, aby vás nikdo neviděl. Protože jsi mlčel jako ryba, patříš do vody. Šup! Řekli stráže a hodili Johánka z Karlova mostu přímo do Vltavy. Možná proto, že se Johánek řídil starým příslovím mluviti stříbro a mlčeti zlato, se nad Vltavou objevilo 5 zlatých hvězdiček. Po několika dnech bylo Johánkovo tělo vyplaveno na vltavský břeh.
Vepřík povolal anděli a ty se o Johánka postarali. Umočené tělo nakonec skončilo v nejdůležitější katedrále, přímo na Pražském hradě. A hvězdičky u Johánka na dobro zůstaly. Vepřík označil místo nálezu Johánkova těla 5 hvězdičkami. Když se tu později stavil dům, objevily se hvězdičky přímo na budově. Prostě tu vyrostl 5 hvězdičkový hotel Intercontinental. A v Pomuku, na místě rodného domku našeho Johánka, vyrostl kostel. A z Pomuku se stal na Pomuk a nikomu už ani mu. Na závěr máme pro vás hádanku. Víte, proč má člověk 2 uši a jenom 1 pusu? No, aby spíše poslouchal, než mluvil.